Dobrý den, mé jméno Igor Loškár a vítám vás na ulici Bratislavská v Brně, kde mám pro vás zajímavou příležitost ke stabilním ziskům. A to byt od dispozici 1+1, velikosti 40 metrů čtverečních, který se už brzy může stát vaší novou investicí, nebo také útulným domovem. Úspěšnou historií pronájmu přes Airbnb a výhodnou polohou jen pár kroků od centra města nabízí tento byt v klidném nitrobloku ideální kombinaci komfortu a potenciálního výdělku. Nenechte si ujít tuto příležitost a kontaktujte mě ještě dnes. Budu se na vás těšit na osobní prohlídce.